Můžeme pokračovat v té konverzaci, kterou jsme měli před chvílí, nebo předtím. If my zazen is too difficult, I stop. Pokud je můj zazen příliš obtížný, tak přestanu. For me, usually, it's not my brain is too difficult. V mém případě se většinou nejedná o to, že by můj mozek mi způsoboval takové obtíže. It's usually I feel kind of tension in my body. Spíš obvykle cítím napětí v těle. So then I get up and do something. Takže potom vstánu a něco dělám. So it's not necessary to force ourselves through some barrier. A není nutné se nutit překonat nějakou bariéru. Like any training, there is some kind of discipline. Jako v jakýmkoliv výcviku nebo tréninku je nutná nějaká kázeň. So to some extent we make ourselves do something. Takže do jisté míry se nutíme něco dělat. Like any sport. Jako třeba ve sportu. Or any practice. Nebo jakákoliv praxe. Sometimes we push ourselves a little. Někdy se musíme trošku nutit. But if we push ourselves too much, ale když se nutíme příliš, we get a result which is not so positive. Tak pak dostaneme nějaký výsledek, který není tak pozitivní. So if we're practicing zazen and we feel we want to stop, takže když cvičíme zazen a máme pocit, že chceme přestat, that's okay. Tak je to v pořádku. Even in sitting here. I když sedíte tady. At the same time, if we don't make ourselves sit, sometimes. Ale zase na druhou stranu, když se někdy nenutíme do toho sezení, we can't get a good result. Tak potom taky nemůžeme získat dobrý výsledek. So we can decide for ourselves. Takže můžeme se sami rozhodnout. Oh, this is too much. Tohle je příliš. Or this is difficult, but I want to continue. No, tohle je obtížný, ale stejně budu pokračovat. Everybody has a kind of limit. Každý má nějaký svůj limit. So we can decide ourselves. Takže můžeme se sami rozhodnout. Some groups have an attitude that you have to sit in zazen. A některé skupiny mají takový přístup, že musíte sedět v zazenu. Fiercely. Jakoby odhodlaně. To push through some kind of barrier. A musíte překonat nějakou bariéru. And then we enter some special state. A pak se dostaneme do nějakého speciálního stavu. Sometimes that may be true. To možná někdy je pravda. But generally it's too extreme. Ale v obecně je to příliš extrémní. So zazen is not some kind of ascetic practice. Takže zazen není nějaký asketické cvičení. Dogen writes it's a pathway to happiness. Dogen píše, že to je cesta ke štěstí. So if the pathway to happiness is like that, pokud cesta ke štěstí vypadá takhle, I don't want it. Tak já to teda nechci. It's not like a climbing, maybe, very steep mountain? Yes. Because there's a lot of effort without feeling happiness, maybe. A lot of effort. Yes. But after... There is a group in the UK. V Británii existuje skupina, which was founded by a woman, kterou založila žena, who studied in Japan, která studovala v Japonsku. and I can't remember her name. Duke Kenneth. Kenneth. Yeah. And Duke Kenneth? G.U. Kenneth. G.U. Kenneth. And she founded a very large group, and they have a monastery. Založila velikou skupinu a mají klášter.
and they seem to be very sincere people. Vypadají jako velmi upřímní lidi. And she wrote a small book about zazen, Ona napsala malou or knihu practice. o cvičení zazen. And she said it's like climbing a mountain. A řekla, že to je jako když lezete nahoru. You push forward and you never give up. A musíte pořád tlačit a nikdy se nevzdáte. However difficult, however fierce. Ať už je to jakkoliv obtížný nebo jakkoliv extrémní. Whatever the weather is like. Ať je jakýkoliv počasí. You push towards the summit. Tak se snažíte dostat směrem k vrcholu. And when I read that, I thought she doesn't know anything about climbing mountains. Když jsem to četl, tak jsem si říkal, ta žena neví nic o tom, jaký to je lézt po horách. Because if you have that attitude climbing mountains, you're probably already dead. Protože pokud máte takovýhle přístup, jak vylézt nahoru, tak už jste pravděpodobně po smrti. I know a lot about climbing mountains. Já vím o tom lezení po horách hodně. Because I climb mountains all over Europe and in India. Protože jsem lezl na hory po celé Evropě a v Indii. And Afghanistan. And Pakistan. And Himalaya. A Himalaj. And when you climb mountains, you're always deciding whether to go or whether to stop. A když lezete po takových horách, tak vždycky musíte se rozhodovat, jestli jít dál, anebo zastavit. Always balance between going forward and going back. Pořád musíte udržovat rovnováhu mezi tím, že jdete dopředu a zpátky. So that balance is very important in mountaineering. Takže když jste horolezci, tak tahle rovnováha je strašně důležitá. Of course there's a lot of effort and sometimes hard struggle. Samozřejmě, že to vyžaduje spoustu úsilí a někdy opravdu jako velký boj. But even during the hard struggle, you're looking for the balance. Shall I stop? Shall I go? Ale i když jste zrovna v tom stádiu toho těžkého boje, tak furt si musíte rozhodovat, jestli udělat pauzu. And if you make the wrong choice, you may die. A pokud se špatně rozhodnete, tak můžete zahynout. So when I read her writing about climbing mountains, I thought she never climbed the mountain. Takže když jsem četl, co napsal o lezení po horách, tak jsem si říkal, ta nikdy po horách nelezla. And the attitude of balance between two opposites is very important. A ten přístup, to, jak chápeme rovnováhu mezi dvěma protiklady, je velmi důležitý. And we can say that zazen is the practice of balance. Takže můžeme říct, že zazen je cvičení rovnováhy. Anything else about zazen? Something else I forgot. And you said in the morning you were going to speak about living in the modern world and practicing zazen in the middle of the modern world. No? Something like you had a plan for the. I have a plan, yeah. For the afternoon. Yeah. Talk. Oh, I know. It's, you have to show us your Pilates technique. Pilates technique. I will do after. Afterwards, okay. So, okay, so I want to talk about the life of the Buddha. This book is written by a man who's quite well known. Chci mluvit o životě Budhy a tuhle knihu napsal člověk, který je hodně známý. His name is Stephen Batchelor. Jmenuje se Stephen Batchelor. And when he was 18, he went to Tibet, went to northern India. Když mu bylo 18, tak odjel do severní Indie. And trained as a Tibetan monk. A prošel výcvikem jako tibetský mnich. Later in his life, he went to Korea. Později jel do Koreje. And trained as a Korean monk.
a prošel výcvikem jako korejský mnich. In the UK, he set up a kind of Buddhist university, A v Británii založil takový druh buddhistické univerzity, which he ran for several years. kterou řídil několik let. And I gave some talks there A já jsem tam sám měl nějaké přednášky. for some years. Několik let jsem tam But přednášel. I've never met him. Ale nikdy jsem ho osobně nepotkal. But he's very well known for his unusual opinion on views. Ale je velmi známý svými velmi neobvyklými názory a pohledy. He wrote a book called Buddhism Without Belief, Napsal knihu, která se jmenuje Buddhismus bez víry. Confession of a Buddhist Atheist. A zpověď buddhistického ateisty. And now, after Buddhism. A teď napsal knihu po buddhismu. And his writings, he's a very good writer. Je velmi skvělý spisovatel. He's a very academic man, Je to velmi akademicky orientovaný člověk, but he's also a practitioner. ale taky cvičí. And I started reading this book, Začal jsem číst tu knihu and the most interesting thing is he looks at the life of the Buddha a nejzajímavější na tom je, že jak se dívá na život Buddhy, 500 years BC, 450 years BC, což je 450 let před naším letopočtem. studying all the Pali writings, On studoval všechny možný ty spisy v pálíštině, v pálí. and he seems to have been doing that for some years A zdá se, že už to dělá několik let. to find out what was the Buddha really like. Aby zjistil, jaký byl opravdu Buddha. Because we have kind of story, legend, Že my máme k dispozici určitou legendu nebo příběh, the Buddha was a prince, že Buddha byl princ, and he left the palace and went into the forest opustil palác a šel do lesa and studied with some ascetic people a studoval s nějakými askety for 8 years. pro 8 years. Ne, 8 years. 8 years. Eight. 8 let studoval s askety And then he came out and sat under a Bodhi tree. a potom od nich odešel a sednul si pod strom Bodhi. And then one day he became enlightened. A jednoho dne se stal osvícený And then he went to find his friends to teach them. a pak našel své přátele, aby je poučil And he taught them about the Four Noble Truths. a řekl jim o 4 vznešených pravdách. And then he started a Buddhist community. A pak založil buddhistickou komunitu And it became bigger and so on. a ona začala se rozrůstat a tak dále. So it's a very well-known story. Tohle je velmi známý příběh. But out of that story has grown a kind of belief that the Buddha was almost like a god. Ale na základě tohoto příběhu vzniklo jakási víra, že Buddha byl skoro něco jako Bůh, who attained a special state of enlightenment který dosáhl speciálního stavu osvícení and taught these special fourfold teaching. a učil speciální učení, která měla 4 jako stránky. Life is suffering. A 4 pravdy, že život je utrpení. Get rid of the cause of suffering. Zbavte se příčiny utrpení. What's the third one? There is a path to. There is a path. Že existuje cesta. And the eightfold path. A to je osvědílná stezka. So this is very well known. Tohle je velmi známé. So Stephen Batchelor has been studying the stories written. Takže Stephen Batchelor studoval tyhle příběhy, které někdo sepsal.
after the Buddha died, Potom, co zemřel Buddha. nothing was written for maybe a few hundred years. Několik set let nikdo nic vlastně nenapsal. Po několik set let po Budhově smrti nikdo nepsal. Stories were passed orally. Všechny příběhy, všechno učení se předávala ústně. And then after some 100 years, there was a big argument between Buddhist groups. A několik set let po Budhově smrti to bylo nějaký shromáždění a velká hádka. And the groups split into two different kinds. A ty dvě skupiny se rozdělily to shromáždění se rozdělilo na dvě odlišné skupiny. So, according to Stephen Batchelor, from his studies, A takže podle Stephena Batchelora, to, co on jako zjistil, reading the written conversations that the Buddha had, a když četl ty konverzace, které Buddha údajně měl, sorry, am I disturbing your sleep? promiň, ruším tvůj spánek. He wanted a community of people, Who wanted the community? the Buddha, Že Buddha chtěl komunitu lidí, which was equal, a která byla, kde si byli všichni rovní, non-hierarchical, bez hierarchie. with no distinction between monks Bez rozlišování mezi mnichy and ordinary people, a obyčejnými lidmi. and no distinction between men and women. A žádné rozlišování mezi mužem a ženou. And there is one story where he was having a conversation, a discussion with two of his students. Existuje příběh, který vypráví o tom, že Buddha měl diskutoval se dvěma svými studenty, žáky. And one student said an opinion which was a little different to normal. A jeden ten žák vyslovil názor, který byl trošku odlišný od toho, co bylo normální. And he said to the second student, "What do you think about that?" A řekl tomu druhému žákovi, co si o tom myslíš? And the second student said, "Oh, I always agree with you. I always agree with you. Your opinion is most important to me." A ten druhý žák řekl tomu prvnímu, já s tebou vždycky souhlasím, tvůj názor je pro mě vždycky nejdůležitější. And it seems that the Buddha was not so happy with that reply. A zdálo se, že Buddhovi se moc taková odpověď nelíbila. Because he emphasized that we must find our own path. Protože on zdůrazňoval, že musíme najít svoji vlastní cestu. And that we should be independent of other people. Měli bychom být nezávislí na druhých lidech. And we shouldn't have unconditional devotion. Neměli bychom mít bezpodmínečné zbožňování, o devotion, jak se tím říká? Faith. Odevzdání. Neměli bychom mít odevzdání bezpodmínečně. And to what? Devotion to Buddha or to to the path? any guru, Neměli bychom být to a oddáni, teacher. neomezeně oddáni žádnému učiteli. Yeah. So one of the phrases which the Buddha said was supposed to have said before he died. Jedna z věcí, kterou Buddha řekl, než zemřel,
translated as you must be a lamp unto yourselves. Se překládá jako musíte být světlem pro sebe sama. You must make your own light Musíte si vytvořit své vlastní světlo, to find the way. abyste našli cestu. However, through 2000 years, we now have many situations Nicméně teď po 2000 letech už máme spoustu situací, where groups of Buddhists are hierarchical, kde skupiny buddhistické jsou založené na hierarchii, male-oriented, male orient, a že jsou spíš orientováni na muže, where people give up their own responsibility kde se lidi vzdávají svých vlastních zodpovědností to their great teacher, a vlastně to odevzdávají tomu velkému skvělému učiteli, who is some kind of perfect being. který je nějakým dokonalou bytostí. According to Stephen Batchelor, Ale podle Stephena Batchelora the Buddha never said things like that. Buddha nikdy nic takového neříkal. And he said opposite things. On říkal opačné věci. For instance, there is no idea of having monks Například není tu žádná nějaký pomyšlení na mnichy, že by who are celibate. mniši, kteří by měli žít v celibátu. He wanted to make a community of people. A Buddha chtěl udělat komunitu lidí. And of course, some of those people would be very committed. Samozřejmě někteří z těch lidí mohli být velmi oddáni tomu té praxi. And some of those people would be working in their normal lives. Někteří by chodili normálně do práce. Or having children. Nebo měli děti. And he didn't make any distinction. A nedělal mezi nimi rozdíl. Between those people's value. Že by někde měl větší hodnotu. But in many Buddhist groups, if you're a monk, you have some kind of a special position. Ale v některých buddhistických skupinách, když jste mnich, tak máte jako speciální pozici. And if you're an ordinary person, you're somehow lower. A když jste obyčejný člověk, tak jste tak nějak níže. But Stephen Batchelor says there's no idea like that in the Buddha's early lectures, talks. A Stephen Batchelor říká, že v těch raných spisech ze začátku buddhismu tam vůbec nic takového se nevyskytuje, taková myšlenka. It also seems that a word which we use a lot in modern Buddhism. A taky se zdá, že slovo, které v moderním buddhismu používáme hodně, truth. Pravda. What is truth? Co je pravda? In the early writings, v těch raných spisech, the meaning was a little different. Ten význam byl trošku jiný. More close to the meaning of a true man. A blíže významu pravdivý nebo skutečný člověk. Or we say in English a blade of a sword. Nebo ostří meče. Is true. Že ostří meče je pravdivé. Do you have that phrase? No. No. Something is true. Like you cannot deceive it. Honest. Honest. Aha. Jako upřímný. Honest. Poctivý, upřímný. Someone who doesn't lie. Yes. The blade of the sword. A ten meč je poctivý. Yes. Může být, že poctivý ostří. Yeah. Poctivý. Do you have something? Very far. Yeah, something like a good, honest steel would say a good quality, yes, so really good. Honest yeah. beer. Honest real steel. Yes. Alcohol. Yes.
Real steel. Yes. Or genuine. Genuine, real, honest, Yeah. straightforward. Yeah. Rizí, poctivý, nefalšovaný, přímý. So it seems that in early Buddhism, the word true, or truth is abstract, To slovo pravda je abstraktní, but true is concrete. ale pravdivý je něco konkrétního. The meaning was honest, real. You can trust. Význam bylo to v tom významu, že to je poctivý, skutečný, něco, čemu můžete věřit. Of a person showing yourself openly. A nebo člověk, který se ukazuje otevřeně. Tathagata. Yeah. Tathagata. You can say Tathagata. Yeah. So through the ages, we have now an abstract idea of truth. Takže po těch staletí jsme se teď dostali k abstraktní představě o pravdě. Which many Buddhists are trying to pursue. A tady za tím abstraktním konceptem se vlastně spousta buddhistů zatím to hledá. To find the truth. Aby našli tuhle pravdu. And we are following a path which is leading to the truth. A my následujeme nějakou cestu, která vede k pravdě. But it seems that is not the teaching which Stephen Batchelor can find in the early teachings. Zdá se, že to ale není to učení, které Stephen Batchelor našel v těch raných spisech. But more, the Buddha was teaching people to live honest life. Buddha spíš učil lidi, aby žili poctivý život. A true life. Skutečný, pravdivý život. So this is quite different to the myth that has come down with Buddhism. Což je dost odlišný od toho mýtu, který se jako nějak postupně vyvinul v rámci buddhismu. Which has become a religion. Je to něco, vzniklo z toho určité náboženství. Hierarchical. Které má hierarchickou strukturu. At the top is Buddha. Nahoře je Buddha. At the bottom are lay people. Na dně jsou obyčejní lidi. Near the top are monks. A blízko vrcholu jsou mníši. Below them are nuns. Pod nimi jsou jeptišky. But this is not the Buddha's teaching. Tohle není buddhistické učení. This is the kind of thing that Stephen Batchelor is writing. A to je, tohle jakoby vysvětluje Stephen Batchelor ve své knize. So I hope I'm describing his writings correctly. Doufám, že správně popisuje jeho psaní, co psal. But I think it's very important because nobody in modern times looked at the kind of story of the Buddha. A myslím, že to je hodně důležitý, protože v moderní době nikdo se nepodíval jako pořádně na tu neprozkoumal ten příběh o Buddhovi. And read what was written in Pali. A nečetl, co bylo napsáno v Pálí. And then said, oh, doesn't say anything about that. Nevšiml si, že tam nic takového není. Oh no, that idea is not written here. To tam přece tady tohle to tam vůbec není. So I think that kind of study is very important. Takže si myslím, že takovéhle studium těch starých textů je důležité. The book is not so straightforward to read because he writes in a very academic style. Ta kniha není tak jednoduchá ke čtení, protože píše velmi akademickým stylem. And I don't think it's been translated into other languages yet. A myslím, že zatím není překládána do jiných jazyků. But you can buy it in English
And also he has a website. Ale můžete si koupit v angličtině a taky má webovou stránku. Discover what this is all about. Takže myslím, že on se snaží objevit, o čem to všechno vlastně je. This thing we call Buddhism. Tahle věc, které říkáme buddhismus. And so that's very interesting. A to je velmi zajímavé. That's all I read so far. A to jsem zatím přečet. He also says it's okay to have thoughts about greed or hatred or confusion. Taky říká, že je v pořádku přemýšlet o žádostivosti, nenávisti, hatred, greed and ignorance. Yeah. A nevědomosti. Yeah. If you practice the practice, it's not called zazen in his time. Když cvičíte to, co v době Budhy nebylo nazváno zazen, you will be, he writes, you will be inclined or sloping towards balance. tak on píš, Stephen Batchelor said that? Yeah, no, the Buddha. Yeah. Buddha říká, že když cvičíte to, co on tehdy ještě nenazýval zazen, tak budete inklinovat k rovnováze. Actually, he says sloping towards emptiness. On vlastně říká, budete mít sklon k prázdnotě. So like sloping towards emptiness. So even you have greed, anger and ignorance in your body and mind. Takže když máte v těle a mysli žádostivost, nenávist a nevědomost, as a result of your practice, you are sloping, leaning towards emptiness. tak jako výsledkem vaší praxe bude, že budete inklinovat k prázdnotě. And emptiness is the same as the word nirvana. A prázdnota je totéž jako slovo nirvana In the early teachings. v těch raných spisech. And Stephen Batchelor found that the Buddha teaches that nirvana or emptiness is a state of being. A Stephen Batchelor zjistil, že Buddha učil, že nirvana nebo prázdnota je stav bytí. A state of being. A state of, not a human being, but a state of existence. State of a human being existing. Yeah. Human being, yeah. Yeah, stav lidské bytosti. Whereas in the times since then, people have discussed emptiness as some kind of existential concept. A když to později začali lidi chápat prázdnotu jako nějaký existenciální koncept. But in the early writings it is identified as a state. Ale v těch raných spisech je to považováno za stav. So a living person can be in the state of emptiness. Takže živý člověk může být ve stavu prázdnoty. Or in the state of nirvana. Nebo je ve stavu nirvány. This is very interesting to me because I translated one of the works of Nagarjuna. A to je pro mě velmi zajímavé, protože jsem přeložil jedno z děl Nagarjuny into English. Do angličtiny. And Nagarjuna says a very similar thing. A Nagarjuna tam říká velmi podobnou věc. That emptiness or nirvana is a state that we have. Že prázdnota nebo nirvána je stav, který máme. So we can get that state by practicing. A můžeme dostat ten stav tím, že cvičíme. It's a simple state where our spine is not tense. Je to jednoduchý stav, kdy naše páteř není v napětí. And our mind is not disturbed.
A naše mysl není vyrušena and we feel satisfied. a cítíme se spokojení. So that's all I wrote. To je všechno, co jsem napsal. So I think more and more people are finding out what this religion or this philosophy or this way of life called Buddhism is really about. Takže myslím, že lidé postupně zjišťují víc a víc o tom, o čem vlastně původně ten buddhismus nebo tohle náboženství je. In many ways. Mnoha způsoby. Physically, what is the practice of Zazen doing for us? Co fyzicky s náma dělá cvičení zazen. Philosophically, what is the meaning of Buddhist philosophy really? A filozoficky, co je vlastně opravdu význam buddhismu. And things are slowly becoming clearer. A věci se postupně vyjasňují. And ancient writings are slowly becoming easier to understand. A spisy ze starověku začínají být postupně víc srozumitelné. So I just had a very short look at Brad Warner's new book. A já jsem se jenom velmi krátce zběžně podíval na novou knihu Brada Warnera, in which he writes the meaning of Shobogenzo in very modern style. kde vysvětluje význam Shobogenzo velmi moderním stylem. And it's an excellent book. Je to vynikající kniha. And so people can read very ancient, mystical sentences. Takže lidi můžou číst ty velmi mystické, zvláštní věty. In very simple language. Vlastně je překládá do velmi jednoduchého jazyka. And we can understand about what the Buddha said A můžeme teď taky chápat, co říkal Buddha. in a very straightforward way. A způsobem je velmi přímý. And we can find out why Zazen makes us feel happy. A můžeme zjistit, proč se díky zazenu cítíme šťastní. From a physical point of view. Z fyzického hlediska. So it's a very nice situation Takže to je velmi milá, příjemná situace. in a very unstable world. V tomhle velmi nestabilním světě. So I stop there. To use this knowledge, this very straight knowledge, Jak teda použít tady to velmi jednoduché, přímé, tu vědomost, kterou dneska máme? in this modern time that is very difficult to live. V moderní době, která je velmi obtížná. So we have to make a secular practice. A musíme vytvořit sekulární světskou praxi. To see the practice of Zazen Vidět, jak praxi zazenu, as a way to balance our lives jako způsob vyvážení našeho života. and a very simple way. Velmi jednoduchým způsobem, prostým. And then to live our lives A pak žít náš život. from that point of view. Z toho hlediska, nebo na základě tohohle pohledu. And to not to think of Buddhism as some kind of religious sect, A nepovažovat buddhismus za nějakou náboženskou sektu, which is separate from ordinary people, která je oddělená od obyčejných lidí, where the people who study Buddhism are special kde lidi, kteří studují buddhismus, jsou speciální and have some special knowledge about truth, a mají nějaký zvláštní vědomosti o pravdě, but to see it as living an honest life
Ale chápat to jako žít poctivý život, avoiding extremes, vyhnout se extrémům, and based on a simple practice, život, který je založený na jednoduché, na prosté praxi, facing every day, jako čelit každému dni, as it happens. tak jak přijde. That's as much as we can do. To je všechno, co můžeme, víc toho nemůžeme udělat. In one sense, this way of life, which is called Buddhism, A v určitém smyslu tenhle způsob života, kterému se říká buddhismus, cannot save the world, nemůže zachránit svět. but in another way, we can save ourselves, Ale i z jiného hlediska se můžeme zachránit sami sebe. and if we save ourselves, we can save the world a little. A když zachráníme sami One sebe, person. tak můžeme zachránit trošku, něco zachránit. So this way of life is not a way to change everything, Takže tenhle způsob života neznamená, že něco změníme, but a simple way to understand how to live. ale prostý způsob chápání, jak žít Following our own way. a řídit se vlastním způsobem. But then in chapter in the book Shobogenzo, Yes. where he is describing that nature is a dharma, Yes. and describing that the blue mountains are moving like a river, Yeah. and he is writing that ordinary people can't see this true. Yes. Then you don't agree now with this, that ordinary people can't see the blue fountains He's, move like a river. Mr. Dogen v kapitole Shobogenzo o přírodě píše, že modré hory, Že príroda je vlastne ako příroda dharma, je určite skutečnost, dharma, že příroda je samotná dharma, skutečnost a že to obyčejní lidi nevidí. Takže ty nesouhlasíš s tímhle názorem Dogena, že obyčejní lidi nevidí skutečnost? if you imagine 13th century Japan, Když si představíte Japonsko ve 13. století, if Dogen goes from the temple where he lives, když Dogen odešel nebo šel z toho kláštera, kde žil, and finds a farmer who is living in the countryside, a představte si, že on vyjde z kláštera ven a někde na venkově potká sedláka. and it says to that farmer, the mountains are blue and they're flowing. A představte si, že tomu sedlákovi řekne, hory jsou modré a plynou. The farmer would say, yes, mountains are blue, Tak ten sedlák řekne, ano, hory jsou modré. and the earth is coming from the mountains A země se, in the storm, in the rain. půda se sesypává během dešťů nebo v bouři půda, nebo teče voda z těch hor. So some came down onto my house last year. A minulý rok zasypala hlína můj dům. So yes, they're moving. Takže souhlasím, hory se hýbou. And yes, the mountains are blue, I can see them. A hory jsou opravdu modré, to je vidět. In Japan, because of the atmosphere, distant mountains look blue. A v Japonsku, Really? protože je tam They taková are blue. atmosféra, takový vzduch, tak vzdálené hory jsou opravdu modré. So an ordinary person in 13th century Japan can say something. Takže obyčejný člověk ve 13. století v Japonsku něco takového může říct. To us, if we didn't look at distant mountains, maybe we think mountains are blue. Nám to možná připadá divný, že by hory byly modré. No, mountains are green or mountains are brown. A ne, hory jsou zelený nebo hnědý. Because we don't look at the mountains in Japan
Protože nevidíme ty japonské hory, we don't know. tak nevíme. At the same time, we have an understanding about geology. Ale současně chápeme geologii, máme geologii, So we know that the Earth is moving. takže víme, že země se nějakým způsobem opravdu hýbe. And over hundreds of thousands of years, the mountains are moving. Po za několik set, tisíc let se opravdu hora pohne. And we can see the way that the Earth has, the rock has moved over hundreds of thousands of years, like this. Můžeme vidět stopy v těch horninách, jak se ty hory pohybují po tisíce let. So Dogen has some intuition, Dogen měl nějakou intuici and he doesn't think that ordinary people have that kind of intuitive feeling, a on si nemyslel, že obyčejný člověk má takovou intuici. because he means more than just the Earth is coming from the mountain. Takže on nemluví jenom o tom, že tam je eroze. So that's my explanation. To je moje vysvětlení. But we know many things now. My teďka už chápeme hodně věcí. We didn't experience them, but we were told, so we believe. Nezažili jsme je, ale řekl nám někdo, takže tomu věříme. So Dogen said many things in the 13th century which we can agree with. Dogen řekl spoustu věcí ve 13. století, s kterými dneska už můžeme souhlasit. According to science. Protože to potvrdila věda. For instance, his explanation of time. Například jeho vysvětlení času. And so on. A tak dále. I don't know why he could have such intuition. Nevím, jak mohl mít takovou intuici. He was kind of poetic genius. On byl jako genius básník. Sometimes poets have some ability Někdy básníci mají takovou schopnost to see something. něco vidět. So you don't think Dogen was already to some extent a victim of this Buddhism understood as some kind of religion with some hierarchy? He was into that, or he relied on the Pali, on the what Stephen Batchelor says about Buddhism. Yeah. Did Dogen also, did he also have that information, or was he somehow already twisted? Did he, you know what I mean? Translate? Jestli si myslíš, že Dogen měl taky tyhle informace jako Stephen Batchelor, jestli vycházel z těch textů Pálí, z těch raných buddhistických spisů, anebo už byl do nějaké míry ovlivněn, nějak už jakoby ztratil ten původní buddhismus? According to research, Dogen read many Chinese sutras. Podle studií akademiků Dogen četl spoustu čínských suter. But there's no record of him reading Sanskrit. Ale nejsou žádné záznamy o tom, že by četl něco v sanskritu. So I suppose his only source of historical information is from Chinese translations. Takže myslím, že že vycházel jenom z čínských překladů. But that doesn't mean he misunderstood what Buddha taught. Ale neznamená to, že nepochopil, co učil Buddha. I don't know if he misunderstood. Do you think he misunderstood? No, I don't think so. Okay. Ne, já nevím, jestli nerozuměl. Myslíš, že nerozuměl? No, I definitely don't think he misunderstood. Okay.
do you think that most of our suffering is unnecessary? Myslíš, že většina našeho utrpení je zbytečná? Whether it's unnecessary or not, sometimes we suffer. Ať už je to nutný nebo zbytečný, prostě někdy trpíme. My teacher Nishijima said that one reason we suffer is because our ideas are different from reality. A můj učitel Nishijima někdy říkal, že někdy trpíme, protože naše představy nebo myšlenky jsou odlišné od skutečnosti. But maybe suffering is part of life to some extent. Ale možná utrpení je do určité míry součástí života. My teacher, Nishijima Roshi, didn't like the teaching that life is suffering. Můj učitel Nishijima neměl rád to učení, že život je utrpení. Because he said, no, life is not always suffering. On říkal, to není pravda, život není vždycky utrpení. At the same time, I think we sometimes suffer. Ale přesto si myslím, že někdy trpíme. It's part of happiness, sadness. Je to součástí toho, že jsme někdy šťastní a někdy smutní. And I think we can learn from suffering. A myslím, že se můžeme z utrpení poučit něco. The teaching that suffering is because of our desire Učí se, že utrpení způsobují naše touhy. is rather strange. Tohle učení je trochu divný. Because we all have desire. Protože přece všichni máme nějaké touhy. And to get rid of desire is almost impossible. A zbavit se tužby je skoro nemožné. I suppose it's impossible completely. Já myslím, že to je úplně nemožné. But I never tried. Jsem se o to nikdy nepokusil. But certainly we suffer sometimes. Ale určitě někdy trpíme. Yeah. Thank you. Maybe that means just means be focused, only just be, not to be involved too much in many things. But it's very difficult, I think. I don't know. Můžeš to understand. přeložit? Že možno to je, že menej trpieť je len byť, viac byť, len byť. Ako možno počas zazenu, že vlastne nehať tak He's byť. translating what he said. Yeah. Well, we just are. We are. Yeah. So it's not a question of just being. It's a question of stopping ourselves from trying to be. A my prostě jsme, Something. prostě existujeme, takže je to spíš otázka toho, že přestaneme snažit být, protože stejně jsme. So to show ourselves as we are is to stop showing ourselves as we want to be. As we are. Yeah, is to stop trying to express ourselves as something else. Jako vyjádřit se tak, jak jsme, znamená přestat se snažit se projevovat jako něco jiného. So that's to be honest. To znamená být poctivý, upřímný. I have a question. There are some people telling me find your master, find your teacher. There are some people you have to become your own. To become a teacher, you don't need anyone outwards to help you. You have everything inside you, the power to become your own master. I'm confused about it. What do you think? Can you translate? You mean that some people tell you don't need a teacher? Yeah. Aha, že někteří lidi mi říkají, nepotřebuješ žádný učitele, musíš se stát sám sobě mistrem. Mm-hmm.
Yeah? Mhm. So if you don't need a teacher, it's fine. Pokud nepotřebujete učitele, tak je to fajn. If you need a teacher, it's fine. Pokud potřebujete, tak je to taky fajn. Most people are happy to find somebody who says to them something they know already deep inside. Yeah, that's what people are telling me, some of them, yeah. Někteří lidé jsou šťastní, že našli někoho, kdo jim potvrdí, co už hluboce uvnitř sami cítí nebo vědí. So, for instance, somebody says to them, "You're a human being." Takže někdo jim řekne, ty jsi lidská bytost. And they say, "Oh, yes, I am. Yes, yes, I knew. Takže ten žák vlastně řekne, ano, to je pravda, já vlastně tohle jsem věděl. Then that person is their own master. Takže ten člověk je sám sobě učitel, mistr. So the Buddha said, find your own light. Takže Buddha říkal, najděte si vlastní světlo. So he's teaching, he's a teacher, but at the same time he's saying, teach yourself. Že on je učitel, který on učí, ale současně vlastně říká, nauč se sám. So it's a paradox. Je to paradoxní. We need somebody to tell us it's okay. Potřebuje někoho, kdo nám řekne, je to v pořádku. I needed somebody to tell me it's okay. Já jsem sám potřeboval někoho takového. And then we say, yeah, it's okay, yeah. A tak řekneme, jo, máš vlastně pravdu. And sometimes it takes like 20, you spend 20 years with the teacher, and after 20 years you are sure that it's okay. So for 20 years you're not sure. No. Ne, že trvá to 20 let, než člověk dojde k závěru, že teda s tím učitelem souhlasí a že je to v pořádku. A nebo after 20 years, po 20 letech you can tell somebody it's okay. Můžete říct někomu, že je to OK. And then you hear yourself, so you think, no, it's okay. I told them it's okay. Yes, it's okay. Tak po 20 letech to říkáte někomu a zjistíte, že to říkáte sami sobě. So you teach yourself. A že učíte sami sebe. So the teacher teaches themselves. Takže učitel učí sám sebe. And teaches the student to teach themselves. A učí současně žáky, aby učili sami sebe. So it's a very nice situation. To je velmi milá situace. Should we stop?